Dobrý den, já vás vítám u další proměny. Dneska vedle mě sedí teta Wendy z dětského domova Stachova. Dobrý den. Dobrý den, Veroniko. My jsme moc rádi, že vás tady máme. Děkuju. Vy jste tady s náma už byla v pondělí. Viděla jste proměnu Sašenky, takže víte, do čeho jdete. Mm-hmm. Těšíte se na dnešní den? Určitě, těším. Bude to celý den, kdy nebudu muset nic dělat. Vůbec. Odpočívejte, my o vás budeme pečovat, protože vy pečujete o ty naše děti v těch domovech, takže dneska si to užijte. Díky. Řekněte mi, jak dlouho pracujete v dětském domově? Tak, letos v září to bylo 35 let. Tak to už je kus života, to už jste pár desítek dětí asi vychovala, ne listovky. Hodně. Já vím, že vás dneska čeká jiná proměna než doposud. My jsme vám připravili takový malý překvapení. A můžete nám přiblížit, já vím, že máte vzácnou nemoc, je to tak. A díky tomu musíte nosit paruku, je to tak. Takže jak se ta vaše nemoc nazývá? Tak Veroniko, já vás opravím, není to nemoc. Bylo mi řečeno, že to je kosmetická záležitost. Aha. Je to alopecie a někdy tak před 10 lety mě začaly postupně padat vlasy, ne průběžně, ale v lysinách. No, trvalo to snad nějaký 4 roky a pak jsem se rozhodla, že se teda vlasy odstraním úplně a začala jsem nosit paruky. Já mám obrovskou radost za vaši opravu, že to není nemoc, takže vy jste zdravá jako řípa. Já jsem zdravá jako řípa, to je kosmetický, to je kosmetická záležitost. Takže já opravdu děkuju nahoru za zdravou tetu, která tady teda vychovává děti hojně, ale chápu, že my ženy taky kosmetické věci vlasy řešíme. Já doufám, že vám dneska splníme očekávání. Děkuju. Tak jdem na to. S tetou Wendy to byla dneska zajímavá proměna. Její kosmetická vada ji připravila o vlasy a proto jsme upravovali paruku. Svoji paruku měla střeženou velice nakrátko a proto jsme dneska dělali proměnu do delších vlasů, což se vlastně u přírodních vlasů vůbec nepodaří. Donesli nám krásnou, rovnou, dlouhou paruku z pravých vlasů, kterou jsme zastřihli do mikátka. Lukáš ji perfektně upravil a dodalo to úplně nový vzhled a velice aktivní výraz. Teta Wendy je krásná dáma, takže jsme určitě zvýraznili oči. Arty jsme nechali v nude od stínů, aby nám krásně korespondovaly k jejím krásným modrým očím. Vykontrovala jsem tvář a rozzářila pleť. Proto tu Wendy jsem vybrala jako první variantu outfit, který může v podstatě na každodenní nošení použít a dají se jednotlivé kousky nosit samostatně, takže jsem zvolila klasické černé úzké džíny a béžový svetřík, který má výstřih do V, takže vlastně lichotí dekoltu. A druhou variantou byly šaty, které jsou lehké, volné, dají se stáhnout v pase, takže myslím si, že v tom krásně vnikne její ženská postava. Milá teto Wendy, jak se vám dnešní den líbil? Moje dcera, moje vnučka Adelka by řekla, že to bylo easy. Bylo to super, bylo to krásný den. Já jsem si to užila všechno, bylo perfektní lidi kolem sebe, no moc se mě to líbilo. Já jsem léta nebyla u holiče, u kadeřníka, nebyla jsem na make-upu, takže já jsem si to teda dneska užila. Úplně hrozně moc. To je obrovská radost tohle všechno slyšet. Děkuji moc. Vám to sluší. Já mám pocit, že letos největší proměna, protože teda jako odcházíte úplně jiná žena. Hlavně si to někde uzavřete uvnitř sebe a vyzařujte to, co teď cítím
všude a vždycky a na pořád. Jste nádherná. Opakovat budu. Děkuju. Já mám tady pro vás ještě taštičku kosmetickou od Oriflame. Tam máte nějaký krásný dárečky od Děkuju. Nás. A tady máte všechny ty outfity, co jste dneska měla. Si odvážíte domů. Pozdravujte děti v domově. Budu. Vyřídím. A já vás musím vyřídím.